Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 56. 40. 75. 48. 67. 47. 60. 63. 45. 32. 77. 38. 52. 15. 5. 20. 24. 66. 12. A číslo 23. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 9, 8, 9, 8 a 3. Výhercům blahopřejeme.